Ale můžem na náměstí přímo. Do toho baráku, pojď do tohohle velkého baráku. Počkej, já tam hodím airstrike. Musíme ho zabrat první. Kupuj další. Někdo tady byl. Můžeš koupit dva ty airstrike? Sakra, koupu dva, vemte ho někdo. Vemte ho někdo. Nemůžeš nic dva. To mám oživit. Já jsem ho zapil. Já si zajdu koupit ještě ten. Kupte si Salvervaj všichni. Jo no. Akorát si tam nedostanu. Už to nejde. Proč ne? To nenapadlo. Píče. Tam gas. Musíme jít dál. Den. Down, dead, team wiped. Tak pojď. Nech mě. Do kruhu. Střílej po mě. Jdu nahoru. Střecha, no. Kde? Targujte to. Hitl jsem ho. Fuck, střecha červená. Já jsem nás slyšel. A tě neresnu, vole. Rip. Počkej, on self revive, ty vole. Kámo, jsem na té střeše. Já jsem bohu, ty vole. Ne, nechci dron. Já nechci dron. Resněte mě, kluci. Já jsem za čárou už. Stůj. Kavro, mají tam airstrike. Dík. Tam je na střeše. Nevidím ho. Musím se pohnout. 10 lidí, jsme 3. Tady, co pojďte. Se který stroj na tebe střílili? Dozad. Je tam na kopci. Pojďte to jenom hajdit. Kemp. Kemp, jako svině. Jsou lidi. Nemám ammo. Nemá někdo ammo? Do čeho? Já mám štyrky. Pojď tady, ti hodím něco. The gas. Jsme v kruhu. Nahoře. Pčo. Co to? Ježiš. Já jsem viděl tvůj tak nad ním, myslel jsem, že jsi to... Jaj.